Na cestě zpátky k sobě narazíme na věci, na které nás většinou nikdo nepřipraví. A já 2 z nich dnes otevřu. Tou první je, že nemusíme hned cítit úlevu. Lidé často očekávají, že když se pustí do sebepoznání, tak hned pocítí úlevu a jasnost. Ve skutečnosti to někdy vypadá spíš tak, že se nám otevře mnohem více otázek než odpovědí. A to je naprosto běžná praxe. To, co je na tom povzbuzující, je fakt, že k sobě konečně začínáme být více upřímní. A to by nás mělo podržet i v náročnějších chvílích. Tou druhou je, že všechny vztahy naši změnu nemusí ustát. Když se ženami pracuji na tom, aby poznali sami sebe a začali si více věřit, často dojdeme k tomu, že si začnou nastavovat jasnější hranice. A to občas neustojí lidé, pro které jejich laskavost byla jen prostředkem k vlastnímu prospěchu. V takových vztazích totiž nešlo o opravdový zájem, ale spíše o kalkul. A i když to samozřejmě bolí, tak to pozitivní je, že se naopak začínají prohlubovat vztahy, které stojí na vzájemném respektu a skutečném zájmu z obou stran. Chtěla jsem dnes poodkrýt trochu té reality. Ne proto, abychom se tím nechali odradit, ale abychom se necítili špatně, když nepřijde okamžitá lehkost, protože i tohle je součástí cesty.